Ty se teď věnuješ hudbě, tak co třeba posloucháš ty sama? Ty jo, dobrá otázka, řeknu ti. Hele, teď jsem měla super, teď jsem přišla na super skvělý album z roku 2000. To je jak ty Face ID kvůli těm Jo, růzkam. já to nenávidím, nenávidím to. Hele. Tady mám Rai, Jamie Woon, to je ten týpek, na kterýho jsem teď přišla, ten mě moc baví. Uh, uh, Mirror Riding se to jmenuje. to je za styl? no co posloucháš ty víc to já neposlouchám vůbec jako jenom jeden styl já poslouchám hrozně moc žánru hrozně moc stylu ale ve výsledku jsem zjistila, že jsem asi spíš na klidnější ambientnější věci který mají v sobě vlastně strašně moc energie ale není to taky to, že jako pomalinký hodička. ale je v tom jako hrozně moc katarzy a mě teď moc baví Mám tady Miley Cyrus, jsem si poslouchala poslední její album. <laughs> Market, třeba super, super český. Takže úplná duo. Směs. No, může jako úplně. A jsou ti nějaký tyhle interpreti inspirací ve tvý tvorbě? Nebo kdo je ti obecně inspirací ve tvý tvorbě? Ah, to jo, no, dobrá otázka. Já vždycky říkám, že se vdali za a tak, ale to spíš jako, to jsou spíš takový jako muzy moje, který, který úplně zbožňuju, ale vlastně ta hudba s tím, co dělám, nemá nic moc společného. Hmm, inspirací k tomu, co dělám. Já mám playlist, který jsme jmenuje reference. <laughs> a tam mám právě jako um, písničky, který, který uh, se mi líbí po nějaký stránce toho, jak to zní, nebo jako ten zvuk, a tak dále. A tady mám třeba drama, tender, Amalů. Cosima, uh, HVOB, Drama, Lolo Zui, nevím, jak to čte. To všechno znám. To Banks, <laughs> Charlotte <laughs> Davidson, a tak, no, Jess Caris, hmm. a tak. A teďka se ta tvoje kariéra, tvoje vlastní, bude vyvíjet kam? Ty jsi měla, nebo jsi byla součástí Mad Baker Music, což bylo taky jako hudební hmm. skupina. Vydavatelství. Vydavatelství, a vlastně jste tam byli v partě asi pěti je, je, je. lidí, co jste spolu to vydávali. Co bude dál teďka? Vím, vím, že máš několik singlů svých, mm -hmm. bude třeba někdy deska celá. Hele, chtěla bych tenhle rok napsat desku, ale to už jsem říkala minulý rok, jenže já jsem neměla producenta, a teď ho mám. Tak doufám, že to půjde a byla bych ráda, kdyby jsme tenhle rok napsali desku nebo nějaký EP aspoň. Musí si dát nějaký pevný datum, jako Jonáš. Jonáš nám tady říkal, že si dal předlety, že vydá další desku jo, jo. za 6 let a prý jako vydá. Jo, jo, jsem... jo, říkal, říkal, no, jsem na to hodně zvědavá. Jo, já bych jako chtěla tenhle rok i tím, jaká je vlastně situace, tak mi to docela hraje do karet, že je na to klid a, a, a jako co jsem měla doma dělat, že jo, tak jsem skládala. Ale um, kam se bude moje kariéra ubírat? No? Jako hodně mě baví nějaká ta produkční stránka, hodně mě baví um, pomáhat, pomáhat lidem nějak jako růst, takže právě chceme jako zakládat ten kolektiv, který by měl jako fungovat i jako label, jak bych tam chtěla pomáhat lidem uh, na vrchol <laughs> a nějakým způsobem se o ně starat a dávat jim zázemí a pomáhat jim třeba právě se sociálníma sítěma, protože to jde samo sebou všechno ruku v ruce. A vymýšlíme takový festiválek, slož tábor pro dospělí. A no, takže Bůh ví, kam mě to zavede, popravdě. Baví mě i moderování furt. Baví mě herectví, baví mě prostě moc věcí. Mě baví. <laughs> tam, tak, pocit třeba, Vím, no. jak ty si říká v tom herectví, že si hrála ve steklině a najednou mm. to bylo úplně strašně nahoru a že si čekala, že pak budou jako další věci a trošku se to jako zavřelo to okno. Mm. Jestli to není i jako podobný, nebo bylo podobný v té hudbě. Ty jsi měla vlastně mm. ten koncert s hollywoodským skladatelem James Newton Howard, což je najednou taky jako strašně, strašně vysoko. Já jsem viděl to video, tam, tam jako někdo psal, že bylo vidět, že jsi byla nervózní. Já si říkám, ne, asi jako kdo no. by Nebylo, jako, to bylo fakt jako velký. Jo, jo. Jestli to taky nebylo, jakože najednou skok úplně do těch nejvyšších výšin a pak mm. vlastně trošku... Hele, nemyslím se. Já spíš asi uh, se dost hledám v tom. Opět, protože uh, tak mě jako oslovil ten Matt Baker právě před lety s tím, že já jsem neměla vůbec žádný zkušenosti, Já jsem nevěděla, jak se... jako píše písnička, nebo jako jak to vůbec funguje, že se tady jako sejde s nějakým producentem a tam mu řekneš, chci to takhle a takhle a, a jak mu mám říct, jak to chci, jak to vyjádřit, nebo tak jsem jako nazbírala tam ty zkušenosti, zároveň ten label prostě jako nám hradil ty věci, takže po nás chtěli, aby to znělo nějak, takže nám do toho jako trošku kecali, takže jsem vlastně si to dělala hodně po svém, oni mi dávali jako volnou ruku to ne, že ne, ale furt tam bylo takový to, jako nechceš to dělat spíš takhle, aby to bylo víc hratelný pro, pro rády a tak dále. A člověk si myslí, že chce dělat nějaký žánr hudby, ale pak vlastně si na to sedne a píše a, a zjistí, že z něj leze úplně něco jiného, jakože vlastně si nemůžeš říct, já budu dělat tenhle žánr. Prostě já bych se mohla říct, že tak teď budu dělat rap a budu hrozná bad girl a... Já nevím, budu zpívat, že mám bitches a shake your asses a já nevím co. Ale vlastně ve výsledku ze mě lezou jako klidný downtempo věci, které jsou mm, dost jednoduchý po nějaký jako textový stránce, že jsou to jako fakt takový hesla, nebo jako není to vlastně nic, nic jako převratného velkého. Ale um, teď mě ztratila nic, co byla otázka. A ta kariéra. Směre, je jo, kam to bude karié. směřovat. No to já právě nevím. <laughs> um, to ukáže no, čas. Já s, tím, s tím, s tím, jo, s tou hudbou vlastně, že jo, tak to jsme tak vydávali. Jo, už vím, uh, že jsi říkal, že jsem byla na vrcholu, to vůbec ne, já mám spíš pocit, že jsem se jako hodně hledala i v tom, co chci dělat, pak ten label skončil, takže já měla pocit, že je konec světa, že teda to je jako ta známka toho, že tu hudbu asi dělat nemám, do toho jako hudba není úplně levná záležitost. A jenom proč skončil ten label? Nevynášelo to. No. Takže to, to zrušili prostě. No. Okay. A, um, takže pak, pak skončil ten label, tak já jako, hm, teď co budu dělat? Není to levná záležitost a měla jsem pocit, že to jako dělat nemám, pak jsem se ale zase dostala na ty songwriting campy, kde jsem zase jako zjistila, že vlastně jsem se hrozně jako stranila tomu popu, ale vlastně pop je jako super žánr, jenom ho u nás v Čechách lidi neumí dělat. A objevila jsem jako, jak jsou některý lidi úplně neuvěřitelně naskylený a talentovaný. Že fakt to je jako real business, jo? že tam týpek otevře sešit a má tam přesně takový hesle, jakože down for you. Take one bullet, I'll take two. A já nevím co, a teď si řekne, mm, dneska si vyberu tohle. <laughs> a tohle rozepíšem. <laughs> a budeme tady psát o tom, že jsem down for you. a o, Takže jsem se jako hodně hledala, pak jsem začala dělat s, s, kým jsem to dělala? Pak jsem dělala s nějakýma lidma, což vlastně nebylo dobrý, protože nebo jako ty věci, co jsme udělali, vlastně nebyly dobrý, protože po té produkční stránce to bylo jako vlastně děsně slabý a mě to nebavilo, nechtěla jsem s tím mít ven. Pak jsem narazila na kluka, na producenta, který, se kterým jsme jako složili nějaký věci a on mě začal ignorovat, nevím doteď proč. A tak jsme měli hotové ty věci a já jako tak co teď s tím, jako když jsme to začali spolu, tak nemůžu jít teď za jiným producentem a říct mu, pojďme to předělat, jako to nechci vlastně dělat, že jo. Takže jsem se s ním nějakým způsobem snažila jako skontaktovat, no tak to vůbec, jako dodnes mě ignoruje, fakt nevím proč, nic jsme si neudělali. Asi toho má moc, ale ono by bylo jako v pohodě, kdyby napsal, hele, sorry, já to prostě nedávám, nebo to nechci s tebou dělat, víš, jakože hmm. jenom abych věděla, co teda mám dělat, jako. No, a pak jsem zjistila, že už zase uběhlo půl roku a že jako furt stojím na místě a říkám, a dost prostě to neje. Hmm. Takže jsem oslovila Igora Očepovského, nebo tak nějak úplně shodou okolností jsme se dali do kupy a, a teď spolupracujeme a přeji tím, že je to konečně jako správně takový A jak jsi se dostala k tomu vlastně zpívání s tím hollywoodským skladatelem? A to byla před, to byla nějaká soutěž. Jak to bylo? No, to byla soutěž od že jsem musela poslat nějaký video a on se z toho vybral, kdo, kdo s ním bude zpívat. Hmm. Takže takhle a jsem máš si... info, kolik lidí se hlásilo? Nemám. Kolik si prostě porazila? Nevím. nevím, Nemám. Ale asi málo to nebylo. To bylo jenom z České republiky? To byla jenom Česká republika, Aha. no. On to dělal vlastně tenhle kontest v každý zemi, kde měl tu zastávku, že vlastně se z té země vždycky vybral nějakou zpěvačku. Hmm. Nebo je zpěváka možná.